dneska? Tak budu otevírat. Nebo dneska je Valentín. Šťastný Valentín. Ano. Je úterý 14. února. To je den Valentín. Abyste věděli, jako když jsem to natáčela. A mamka mi tady tak trošku jako něco koupila, jo? Tak ne, vůbec to není těžké. Vůbec tam není milion věcí. No nic, teď nás nezajímá. 3, tak jdeme na to. No, tohle začne jako první. To je hustý. Nevěděla jsem, že to bude tak velký, ale je to mega hezký. No, už tam. No, tohle jsem si chtěla koupit, že už se dělám na to chuť. Tak. Relax jahoda. Další relax jahoda. OK, jestli se na to koukáš, tak já ti dám ty flašky, když je sbíráš. A tady je čelenka. Ale neřeknu vám, toto se nesmí říkat, to je vše. Počkat, to ne. Jo, je to vše. Ale teď si změním čelenku, protože moje milovaná čelenku se rozbila. Ukážu vám ji. Počkat, jenom minutku čekejte. Dobrý. Mně bylo hrozně líto vyhodit, protože koukejte, jak je hezká, hezoučká hrozně. Ale já jsem si ji takhle byla a já jsem si ji chtěla nechat. Já jsem ji rozbila, já jsem tak blbá, že jsem ji natahovala, koukejte, jak byla superová. No nic, ale teď mám podobnou. Akorát s tím letíme. A hnědou. Já miluju hnědou, ale i černou, takže přijdu na. A tada, jo. Super. To nejde jako vážně. Jo, jde to. Tak. Většinou je spíš menší světlo. Koukejte, jak najednou si vidíte sluníčko. To se divím. Koukejte, já se dám takový ten efekt. Malý světlo a velký světlo. Ale u nás svítí takovýhle světlo, takže. Takže potom chutnáme tohle. To asi udělám v druhém díle. Udělám v druhém díle tohleto. Až budu otevírat. Udělám v druhém díle. A relaxy, ty si nechám ještě. No, a tady máme hezky ještě tohle, jo? To si dám taky v druhém díle a relax další si dám taky v druhém díle. To bude. Dvacátýho. Nebo víte co, nebo ne. Jo, to je jedno. Jo, ne, omlouvám se, že jsem stihl. 20. Já se tady udělám, tady nalepím ten papír. Někam se prostě dám, protože všichni moje kamarádi by se to četli. A říkali, what the fuck. Není určeno pro děti, toto fakt není určeno pro děti. Takže, nice. Hezkého Valentína, takže čau.